Ahoj, děcka. Dneska budeme vyrábět další podzimní obrázek, další podzimní výtvor. Budete k tomu potřebovat balíček, který jste si vyzvedli na fantošce, vodovky. Kdo byste vodovky neměli, tak mamka mě může napsat dřív, přidám vám je do balíčku, potom je ale poprosím vrátit. Budete potřebovat černou fixu, tušku, nůžky, lepidlo a mističku se štětcem a s vodou. Tak a začneme pomalinku vybalovat balíček a podíváme se, co vám ta Marcela nabalila. Tak, zelený papír, bílý papír, žlutý papír, černý papír, hnědý papír, oranžový papír. No tak to teda je ale zajímavé. Ještě vysypeme zbytek. Aha, lísty, teďka už tam nic není. Tašku si můžete schovat, anebo ji můžete přinést znovu, já vám do ní nabalím další věci. Tak, lístečky, ty jsou super, protože mají takový dobrý tady ty žilky. Toto vypadá jako nějaké dvě kuličky, možná na cvrkání. Ale nebude to tak, protože my budeme vyrábět takovýhle obrázek. A vlastně ten obrázek musíme nejprve udělat to pozadí, to jsou ty listy, a potom budeme dodělávat takovouhle krákající vránu. Tak, postup prvně toho obrázku s listama. Tak, teď tyhle papíry vůbec nepotřebujeme, dáme si je bokem, očička si dáme bokem a necháme si jenom listy a necháme si voskovku. Voskovku si očičubráme pryč ten papír celý. Děcka, já mám zelené prsty, protože jsem pro vás tiskla tu tašku, tak mám zelené prstíky. Papírky dáme na bok, ty víte, že patří do koše. A lísteček, jak má ty žilky, musíte si ho pohladit, položíte pod ten papír, přidržíte si rukou, můžete si ho takhle obtisknout a překreslíte kruciš voskovkou. Pak ho vyděláte, posunete kousek dál a zase obkreslíte voskovkou. Pak si můžete dát větší lísteček, zase těma žilkama nahoru a protáhneme to přes tu voskovku ještě jednou. Lístečku dějte hodně. Tady já teďka kvůli ukazování jich moc dělat nebudu. Můžete si vždycky video stopnout, protože Marcela je rychlík. Vy to uděláte pečlivě. Tak, koukneme ještě, kde nemáme list. Tady ještě můžeme jeden udělat. A teď začneme kouzlit. Teď ty listy vůbec nejsou vidět. A aby byly vidět, tak potřebujeme právě teďka ty vodovky, štětec a vodu a vezmeme si, namočíme, dobře zamícháme a začneme přetírat. Pozor, kouzlo začíná. Sledujte, ještě třeba tady můžeme. Ne moc barvičky, ne moc vody, jenom tak zlehka, aby ty žilky vynikly, ale oni vyniknou, protože ta voskovka to tam krásně prokreslí. Tak a teďka třeba zvolíme zelenou barvu. Pojedeme do takového podzimna, budeme hledat další lísteček. Co tady bude nějaké? A hlavně už nemáme tu barvu. A tady je lísteček. Ještě by to chtělo nějakou červenou, děcka. Ale tady nemám červenou. Protože červenou mě tady někdo vymaloval. Zkusíme tu žlutku. No tak ta je taky zelená. No tak to nevadí. Tady to takhle dokreslíme. Tak. Máme obrázek hotový. Teďka ho necháme schnout bokem a uděláme si tu vránu. Takže teďka, děcka, utřít stůl, ať nemáme vránu špinavou. Vezmeme si černý papír. Ustřihneme si z něj pásek. To bude tělíčko té vrány. Nemáte to tam namalované, to zvládnete sami. A pojedeme do takového kopce, do takové špičky, vystřihneme tělo vrány. Tak, bude to taková špičková vrána. Teď máme tělo hlavičku, si vystřihneme, ustřihneme si zase kousek papíru a vystřihneme si hlavičku. Můžeme od oka, anebo právě tou tuškou si předkreslíme. Já jedu od oka k oku. Tak, máme hlavu. Super. Teďka křidílka. Ohneme papír na půlku, aby jsme nemuseli stříhat každé křidílko zvlášť. A uděláme kopeček. Ano, to je ten kopeček. A kdo zase chce, může si to předkreslit
pastelkou, to není vůbec žádný problém. Tak, máme kopeček. To jsou křídílka. Toto máme všecko. A teďka ještě si nachystáme čupřínku. Tak čupřínku si ustřihneme takhle, pásek, a nastříháme si jenom tak zhruba do půlky, na tenko děcka, aby to bylo jako ta čupřínka na té hlavičce. Tak, klidně to může zůstat tak dlouhé, to se nic neděje. Teďka si začneme vránu slepovat. Tak, vrána, slepíme, děcka, teď došlo k poměně, schválně, jestli jste si toho všimli, ze začátku tady za foťákem, za mobilem byla Lída a vystřídali jsme se, už je tady Klára. Ahoj. Schválně, kdo ještě přijde. Tak, přilepíme hlavičku, otočíme si a přilepíme čupřínku. Tak, čupřínku, aby koukali děti jenom ty nastříhané vlásky. Ono to je špatně vidět, ale vidíte? Jenom ty nastříhané vlásky, aby koukali. Ty si potom až obrázek, teď to mám nakřivo, tak si ho tak jakoby rozděláme. To vám potom ukážu. Můžete i k holiči, můžeme to sestřihnout. Přilepíme křidílka. Tak zase musíme dávat pozor, jak ty křidílka budeme lepit, aby... Teď to vypadá děcka, že má korunku, že vrána. Ještě, jestli mi to vyšlo. Jo, super. Tak. Máme vránu. A vezmeme si tu voskovku a ještě ji můžeme pomalovat čárečkama, kolečkama, klubíčkama, aby to vypadalo jako peříčka, aby nebyla taková chudinka holá. No, přilepíme očička. To jsou taková speciální očka, aby byla taková vykulená. Tak. Tak. Až budeme mít vránu domalovanou, tak teď ji budeme lepit děti oči. Očička ošudláme o lepidlo. Lepidlo nám z toho omdlelo. Takový srandovní vystouplý oči budeme mít. A černou fixou domalujeme ty panenky. Takže takhle budete ťupat. Já mám černou fixu tenkou, tak se mě ťupá hůř. Když si vezmete silnou, tak to bude lépe. Tak, teďka si vystřihneme zobáček. Takže vezmeme si žlutý papír, ohneme ho na půlku a tady, kde jsme ho ohýbali, vidíte to, krucíš, tak tady budeme stříhat trouhelníček, aby ta vrána měla otvírací zobáček. Tak, ano, aby byl otvírací. Namažeme zase lepidlo, ošudláme lepidlem a vráně přilepíme zobák. Vráno, neotvírej si na nás zobák. Dívejte, jak si na nás otvírá zobák, vrána. No a teď si nachystáme nožičky. Já poprosím Kláru, aby dala záběr na nožičky. Tak, teď můžeš zpátky. Dívej, rozstřihneme ten papír, ale ne na půlku, protože vidíte, to by byly sloní. Já jsem vám ustřihla, abyste si ustřihli sami. Děcka, a snažíme se rovně. Ne, že budete stříhat krkolomně, tady, jako aby to bylo do obloučku. A když bude tak trochu, tak se taky nic nestane. Tak, máme, tenhle pásek si dáme bokem a v ráně přilepíme nožičky. Tak, nohy byste měli dát k sobě, aby je neměla moc daleko, aby vypadala strašně srandovně. Tak a přidržíme je chviličku, aby nám držely. Teď uděláme ty spodní nožičky. Když chcete kratší nohy, aby je neměla tak dlouhý, můžete je sestřihnout. To záleží na vás, jak budete chtít. Ohneme si papír. Teď děláme ty spodní kopítka. Jo? Ne kopítka, ale nožku hrabavou. Pařádky. Pařádky. Vystřihneme si kopeček. Tak. A ten kopeček vlastně je ten vršek a tady uděláme ty drápky. Budeme stříhat do takových trouhelníčků, tak já vám ukážu, jak střihnu, když to nebude pravidelně, vůbec nic se neděje, ještě to tady takhle můžu zarovnat trošku, no a máme dvě nožičky, nebo dolní nožičky, dolní pořádky a přilepíme, přidržíme, aby nám to drželo, tak, tak. No a vránu máme připravenou. Teď
si vezmeme zpátky. Uděláme si nepořádek, ten nezapomeneme potom uklidit, aby se na nás máma nezlobila. Vezmeme si zelený papír. Otočíme obrázek, když ho máme suchý. Ano, on uschne docela rychle. Když byste chtěli, jako nespěchali byste, nechtěli byste čekat, můžete vzít fén a můžete ho přefénovat. Ale on uschne za tu chvíli, než uděláte v ránu. No a přilepíme obrázek na papír. Dneska mě lepí špatně lepidlo, já to budu trošku flinkat, ale vy se budete snažit. Nalepíme tak, aby nám zůstaly všude stejné krajíčky. Na boku bude víc, na krajičkách míň a přilepíme. Tak, teď potřebujeme udělat větvičku pro tu vránu. Tak, v ráně ustřihneme tenké větvičky, nastříháme. Takhle si nastříháme víc těch pásků, budeme je potřebovat. No a uděláme hlavní větev. Na hlavní větvi bude sedět hlavní vrána a ta větev bude třeba tady takto. A z té větve se zase rozvětvují další větvičky, takže si nastříháme kratší větvičky a uděláme zase. Nemusíme je lepit až úplně do konce, stačí jenom takhle kraje. Když budou trošku odstávat, tak se vůbec nic neděje. Další. A ještě si vyzkoušíme trpělivost vaši. Ustřihneme si ještě takhle z toho pásku půlku na tenčí větvičky. Jo? A zase nalepíme tady na tuhle větvičku. A zase to nemusí držet už takhle ze spodu, aby to bylo takové 3D. No, to můžete udělat i tady. Záleží na vás, jak budete chtít si to udělat. No, teďka přilepíme vránu. A vrána si může zaspívat na obrázku písničku. Znáte básničku o vráně, děcka, nějakou? Přiletěla vrána, sedla na trní. Přiletěla druhá, sedla vedle ní. A ta třetí na špičku zaspívala písničku. Krá, krá. Tak, mějte se krásně, odlétáme. Ahoj.